Tak byť ona že grow od roku 80 do roku 87 do listopadu. No a vlastně vtedy se už kulturák zavěrou, tak vlastně, že z bidonov odešli. Tak byl náš Oluš, kytarista, Přemek Lanc, bubeník, Stafo Kantor, zpěvák, bašistov se zmínil za moment do Bekupa, bo byl Kostia Chadziantonidis, Polok před ním, po ním ještě Miloš Pindur, no a Jogrou na klavesách. Od 15 roku, jak řekl, slyšel Kajška za potem, jak grou bidon, tak to byl silný adrenalin, protože to byla super skupina. Já. Samozřejmě za ty roky člověk se vyvíjel, doba se vyvíjel, takže když už ty skladby jsou samozřejmě retro, já, bo když už doba pokročila pořádně, že? Ale v té době to fakt stalo za to poslouchat. V době, jak my grali, tak my se snažili vybírat převzaté skladby co nejvíce chytlivé. Ja? Vzpomínám se třeba z Nick Kershaw, kterého my grali, tak dodišel v radiu, na radiožurnálu a i 2-3 razy za den ještě poslouchám, že to puštám jako hitovke. Čili to je vlastně po těla rokách, po 30 rokách, ty skladby furt mají prostě břink. Grali my od převzaté skladby, od Lady Punk, od Budky Sufera, a dalších, ja. Takže si myslím, že na tom době my byli celkem progresivní, nehledě na to, že my měli na tom době super aparát, ja, jak výkonem šilmy, tak kvalitou. Ja. Takže v té době, co my grali, tak vždycky na naše zabavy chodilo okolo 1000 lidí.